Ahoj, já jsem zde, vítám vás u dalšího videa a dneska, dneska se podíváme na Projetko, na Projetko 46, 8 auto reloader prémia, který už není koupitelný, ale byl koupitelný uh, před pár týdnama a co jsem tak jako sledoval v komentářích a co jste mi tak různě psali a posílali, tak docela hodně z vás tak koupili Progetto. No a obecně je tady asi docela známý fakt, že Progetto je v této metě můj nejoblíbenější osmičkový prémiák. O PVZ to bohužel bylo trošku metou zabitý. Neříkám, že je Progetto nejlepší osmičkový prémiák, zdaleka není. Ale hraje se s ním tak hrozně pohodlně, je strašně zábavný a já jakožto fakt milovník zásobníku, tak se s tím ten fakt přijdu na svý. A uh, existuje jeden alternativní účet, uh, kde je pro to taky a já jsem na tom účtu hrál a povedli se mi během jednoho večera, během jednoho večera tři bitvy. Jedna se povedla uh, o půl desátý večer a druhá ve čtvrt na tři ráno, uh, třetí ve tři ráno. Uh, musím... takhle, disclaimer dopředu budou to všechno bitvy přes 5000 zemič, takže všechno to budou jako fakt hodně pěkné bitvy. Disclaimer číslo 2, uh, na tom účtu není 5000 bitev, uh, takže, uh, bohužel, je tady smutný trošku fakt, že prostě tyhle ty bitvy jsou zahrán v botmem. jo, takže tak, takže ten damage nejde brát jako, úplně jakože, oh, wow, shit, uh, takže, ano, jsem si toho vědom, nemusíte mi to psát, uh, proto samozřejmě, Uh, ten damage nemá takovou váhu, jako by to bylo v normálním matchmakingu, takže mi pak e, e, dolů nepište do komentářů to oh, ty Xero, ty jsi tak dobrý, hej, fakt fa, fa, jako nejsem, jo, to každý, kdo hrál někdy bot matchmaking uče, tak ví, že, že mít takovýhle, nebo mít prostě fakt high damage bitvy je strašně jednoduchý já jsem při této bitvě, nebo, snad, nebo při té další, já teď nevím, tak při jedné z těch bitev jsem dokonce volal s kserotátou, který byl na chalupě a prostě jsme si povídali. A, takže jsem vůbec nemýmal tu hru, ale uh, když pomineme to, že to je prostě bot mm a prostě farmíte, farmíte hráči, kteří mají v té hře tisíc bitev, tak v uh, opravdu tohleto replay trio poslouží jako velmi dobrá ukázka toho, čeho je ten tank schopný. A to je v podstatě úplně jedno, čeho je schopný, nebo uh, je schopný těch stejných věcí, jak v bot MM, tak v normálním MM. První bitva teda na kanionu, Osobičkový matchmaking, konal jsem krásně se na my, což je naprosto úplně ideální pozice. Proto to to, protože máte 2,5 vteřiny interklip, a máte tři rány v zásobníku 240 alfa. Tady mi ho nádherný trek do té třináctky. Opravdu tleskám tomu teammateovi, který ho tam trekl takhle jak úplný bůh. 240 alfa, zásobník samopřebíjecí, to znamená, že to není standardní zásobník, který se nabíjí celý, ale nabíjí se vám ráno za ranou. A to je právě taky jeden z důvodů, proč prostě já to, proč to tak strašně rád hraju, protože je strašně příjemný moc dát prostě 3x240, což je, což je, jako fakt pěkný barst, když můžete během pěti vteřin. A tak je hrozně příjemný, prostě když se vám to nehodí, nehodí se vám přebíjet celý zásobník, nemáte na to čas, tak prostě se vám hodí nabít se jenom jednu. Uh, jo, ta, takže tady teďka... Uh, to bude přesně ono, tady jsem se nabil dvě, bohužel jsem teda jednu ránu bouncnu. a tady, tady mi bylo jasné, že dostanu rány, že dostanu rány, ale já jsem se potřeboval dostat sem zpátky na ten mid, bohužel jsem tady nakoupil docela hodně HPček, a skoro je teprve jedna jedna a uh, prohráváme, nebo takhle jakože, prohráváme na HPčka, a na tanky to je zatím stejně, ale mně se povedlo, mně se povedlo tady uh, bohužel do tomu ISku a Uh, od téhle chvíle teda jsem na ránu, takže se musím teďka dávat fakt se sakra pozor, abych, abych někde hloupě neumřel. No, opatrně tady furt stojím na tom medu, uh, čekám, jestli třeba ten King Tiger tam nenajel, bohužel nenajel, a opatrně píkuju, kdyby mohl být to Jesko. jesko no, nevidíme a naš King Tiger outplaynul tu naši veku, takže teď jsem si řekl, OK, nechám to King Tigra King Tigrem, a tadyhle jsem chtěl zabít toho Lea. A pokud si pamatujete, tak já jsem toho Lea bouncenul už předtím do boku. Takže uh, jsem na jednoho Lea na 50 hábkách potřeboval celý klip. A tady mě RNG trošičku řekněme nepřálo. No a mm, teďka docela nepříjemná situace. Jede na mě i Jesko, který já mám prostě na 5-6 stran. Řekněme na 5 stran, na 5 ran by to mělo stačit. Uh, ale řekněme 6, protože prostě třeba bychom musel goldit, takže řekněme na 6 stran. Uh, a ono na mě jede. Uh, já teďka musím nějakým způsobem vymyslet, jak mu ujet, jak mu ujet, aniž by mi on cokoliv udělal. Uh, oni celkově mají ještě hodně HPček. Tady na mě začal uh, najít je ten tigr uh, prostě přes A já teďka musím velmi dobře zmenažovat uh, a pohlídat si to, abych si zabil toho tigra, který mě píkoval přes ten line. A zároveň, aby uh, mě to ISK nezabilo. Ono naštěstí nějak vystřelo, net, netrfilo se do mě. Že mi teďka dalo čas minimálně ujet a přebít si klip. A uh, teďka od této uh, nebo od teď začnu využívat to, že proč je to ne, že mám prostě dobrý zásobník, a ten tak je prostě úplně skvělej. Ale taky to, že jsem na otevřený mapě a můžu tady, můžu tady uh, hrát prostě uh, na vzdálenost, na pohyblivost, na, na depresi, a, a, tak různě. No, tadyhle bohužel uh, se je ukázka, že, na, že, to dělo na 350 metrů není úplně nejpřesnější, přece je to zásobník. Každopádně jednu ránu se tam, se, jsem tam dotýká ve trojky dál a tady jsem jí chtěl zkusit dát blind, bohužel jsem trefil ten shooter, takže uh, z tohohle nebylo nic. No a teďka se říká, hm, tak, tak co teď, uh, mají dva tanky tamhle a chtělo by to nějak outplaynout to Jesko, který jsem si, říkal jsem si, že bude furt na to midu, protože kde jinde by byl. No, tady se mi povedlo mu dát další ránu za nula do boku, tohle už je třeba čtvrtá nebo pátá rána tady letu, letu bitvu, kdy jsem dal za nula do boku, takže tady RNG, no řekněme, že nestálo úplně přímě, no a to teďka musím hrát hodně opatrně, protože já jsem pozdě na od všeho, no a říkám si, dobrý, tak to ISK tam teďka má lepší pozici než já, má high ground, tak já využiju toho, toho že mám pohyblivost. Všiml jsem si, že ty jejich dvě heviny, ten Tiger P a ta KV3, jeli, jeli přes ten, jeli přes ten levý, uh, pravý flank tady jako nahoře. A že by teďka mohlo být asi docela dobrý nápad se dostat do toho rohu, kde uh, byl předtím ten enemy team. Tak povedlo se mi tady spodnuto to ISK, uh, s tím, že mu tam dávám jednu ránu na přejezdu, a nabijím klip. Nabijím klip, ten tygr se motá někde dole. Takže spotu tygra, dávám mu ránu i tady krásně vidět, že ta alfa, ta zvýšená alfa, já to říkám často, zvýšená alfa na tanku, který uh, má jakoby malý dělo, ale ne, máte 240 místo 225 nebo 220, je tak prostě obrovsky poznat, protože rolujete 240, 260 a když takhle rolujete se zásobníkem, tak to je úplně to je extrémní slast. No, teďka sedím na 4000 demidžích, no ale pozor jo, už, už, už nás bývá jenom minutka a něco málo k tomu času, takže uh, tadyhle bych měl začít něco dělat. No, uh, zabiju si toho tygra. Zabiju si tu KV3, takže tady krásně jsem využil toho, že mám zásobní. No a enemy je je na 700 HP. Hrozně by se mi hodilo, kdyby ten tygr dal aspoň ještě jednu ránu. Uh, abych měl to jisko na zásobník, což se bohužel nestalo. A já mám teďka 50 vteřin na to, abych outplaynul to ISko, protože náš panther je prostě AFK. Uh, takže já jsem doufal, že to ISo bude nabíjet a dal jsem mu tady dvě rány. A teďka, uh, teďka nabím, teďka nabím. od téhle tý chvíle je už jenom na, na dvě. A teďka to, mám, mám půl minuty na to to nějak vymyslet. Uh, jako nenabízí se nám tu moc, moc možností. Buď ho prostě zkoušet píkovat tady na medu, díky tomu, že mám, že mám uh, 8 nebo 9 stupňů deprese, teď jsem si úplně jistý, myslím si, že, myslím si, že 8 má, proč je to, nebo 9, ale mám prostě depresi. A nebo třeba spodem, nebo, nebo zprava, uh, ale já jsem si řekl, že to risknu, uh, že to risknu a opatrně, už se mi malinko tady, uh, jsem, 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 se bál, že to nestihnu, takže velmi opatrně jsem tady dal jednoho golda do uh, kopule toho is -ka. Všimněte si, že mi už pomalinku dochází náboje. Bohužel jsem tady tu ránu úspěchal, ale naštěstí, naštěstí by to nebyl světná drží blesk, kdybych, uh, <laughs> kdyby se nestalo něco takového. Bounce goldem, který má na tu 270 mm, 10 vteřin před koncem. A teď jsem si říkal, oh, a trošku jsem spanikařil a to jesko mi dalo héčko, jak jsem říkal, ale naštěstí mě nesplešnul. Takže a já jsem by the mysnul další ráno, takže tady jsem už měl, ta, ta, tady jsem věděl, že to prostě stihnu. Nabijím 6, na časomíře 7, tady prostě nabiju golda a stačí mi probít. Takže dopínám jesko, uh, bitva přesně 7 minut, 5 kg. Bylo tady hrozně smůle, ale na konci taky hrozně štěstí. A uh, myslím, to bylo co, pěkná bitvička, 5200 damage. Uh, Mko, válečník High caliber, Red uh, Redley Walters, 1529 Base Expo. Uh, tady tato ta bitva byla. Jako jo, byl to prostě bot mama. A uh, každopádně, každopádně uh, ten potenciál toho tanku uh, tady ukázaný byl, se myslím, v tom late gameu. Uh, hle... Jako nehledě na, na bottom Úplně úžasný výdělek, protože pročitku prostě zarábá jedna báseň. A tohle to by byla první bitva s prožitem. Druhá bitva s pročetem je na uh, přístavu lodí Yamato. A uh, velmi docela pěkný, pěkný matchmaking, mají jenom uh, dvě dvě devítky, já to opět malinko posunu. Tady ať nečekáme uh, tisíc, tisíc let na odpočet. Mám skoro pocit, mám skoro pocit, že. Uh, tady to VZ to, že tady to VZ to jsme potkali, nevím, tady ten hráč mi přijde nějakým způsobem hrozně, hrozně povědomý, to je fuk. Uh... Jedu tady na Medium Flank, teda s tou, s tou 120. A docela jsem si věřil, že bych mohl zkusit takenout tady až jako uh, tuhle tu pozičku, která je velmi super, když se přesně tady na nějaký pozici, kde byla ta lowerka, objeví tanky, protože uh, vy, když máte tady tu pozičku a když máte zásobník, tak stíháte dát zásobník, než vám ten tank prostě zdrhne. Uh, takže to bylo fajn. Bohužel tadyhle jsem, uh, myslul tady tu ránu, což byla trošičku škoda ale vem to čert. Mám tady zatím teda 800 damage z toho prvního klipu, což je, což je fajn. No a <laughs> objevili jsme tady 44, která hraje hod, hodně zodpovědně. A já bych rád jenom zmínil, abych rád jenom zmínil uh, tady tu 44, tadyhle tohleto to klučinu šikovného. Jak si zapamatujte. Tadyhle, zapamatujte si ho, jo? Ještě bude mít tadyhle v této bitvě uh, jistý jistý slovo, jistou, jistý čas, chvilku, prostor. A, takže já tady teďka jsem se možná trošku vstekal na tou Wikimpenu 44, protože jsem tam, jsem to tak jako zaavkoval na pár vteřin. A, a, objevil se tady Emil, objevil se tady Emil, já jsem chtěl, já jsem chtěl stresat tu 44, ale v tu chvíli prostě vyjel spoza toho rohu Emil, což byla vo, obrovitánský štěstí, že já jsem prostě trefil APčkem Kopuly toho Emila. Jako tady, ta rána, na to Emila, byla jedna z nejvíc laky věcí, které se mi staly za fakt hodně dlouhou dobu. Teďka zpětně si uvědomuju, jak hrozně šíleně laky tohle bylo. No a to k tu no tak Emil, no tak Píporán, takže vzal jsem pásy, pásy, pásy na ramena a, a zdrhl jsem. Emil naštěstí nebyl úplný ostrostřelec, takže první ránu zakrtkoval, druhou tam do mě nějak netrefil Naště tadyhle wafle střílela hečko Nulát, naštěstí, jinak se mohl být taky o tisíc, tisíc lehčí no a koukám na minimapu, vidím, že náš tým pušuje loď, tak já jsem se rozhodl, že teda pojedu na tu loď taky je tam VKčko, já mám zásobník mám, je tam spoustu tanků takže tenhle ten tank se dá hrát samozřejmě i když máte prostě nějakou Nějakou kopu spojenců takže že prostě ty spojence využíváte k tomu, aby do nich animáci stříleli a vy vždycky dáte klip, nabijete klip, nebo v případě toho protože ta dáte klip, pak můžete střílet single shot nebo po, nebo, po dvou, nebo jakkoliv vám to situace dovoluje. No mezi tím, uh, já jsem tady klipnul tu lorku, jsem uh, s ní dvě, dvě, za tři, takže to bylo asi víceméně worf. Ono, ta lorka, jak má stejný interklip, tak uh, se s ní traduje docela jako blbě, protože prostě ten zásobník nám funguje stejně. No a... Hele, kdo se tu objevil? Prostě vafliška, opět nahéčkována. Já v tuhle tu chvíli už nemám úplně, úplně moc HPček. Z nějakého důvodu naše, to naše VZ to mi nadává. Nevím přímě proč. Nevím, co jsem mu udělal. Co jsem mu udělal? Já teď se, já se, se teď přehrávám v lově tu bytu, jestli jsem ho někde neblokl, nebo, nebo, ale podle mě ne, tak pak nechápu. každopádně, mám tu nabitý klip a ta wafle tady píkla zatkem, takže já v celku beztrestně jsem mu tady dal dvě rány. A skoro je zatím takový, že vyhráváme, uh, problém je, že nevíme, kde mají dva tanky. Svítí mi jenom ta Fafle a ten Emil a nevíme, kde je uh, ta NVSK 44 a ta 50. 50 se spodla za mnou uh, a já jí zatím nevinuji pozornost a mám tady tunnel vision na to Emila. Tady, když, to, když jsem na to podíval zpětně, tak tady to byla chyba a měl jsem si už dávno zkontrolovat, co dělá ta 50. Tady jsem... Tady jsem uh, absolutně nedával pozor, neměl jsem Map Everness, uh, takže tady to určitě nebylo úplně nejlíp zahrán. Uh, Teď hlavně nevím, kde ta padina je, nebo vím, že je někde, někde na lodi, ale nevím, nevím kde přesně. No a uh, teďka v tuhle chvíli uh, se mi tady povedlo. Povedlo se mi tady dát uh, sneaky high roll do boku věžitý padesátky. A tady, co jsem mohl udělat, tohle je přesně takový, že. Hmm. Tak, e, tady já jsem přemýšlel, jestli si dobít tu třetí ránu, abych ho měl na klip Neudělal jsem to a dal jsem mu ty dvě. V tuhle tu chvíli to bylo správní rozhodnutí, protože on mi zajel a já už jsem na něj nemohl střílet. Ovšem se ale taky mohlo stát, že by ta padesátka třeba jela takhle rovně a zabočila by až tady vzadu nebo tady doprava. A v tu chvíli by bylo výhodnější, kdybych si dobil ten zásobník, počkal tu půl vteřinu nebo vteřinu nebo kolik mi chybělo na, tu, na ten full zásobník a dopnout jí těma třema. Ale to je prostě, že vy kolikrát prostě nevíte, co se stane a ať se rozhodnete tak nebo tak, tak to vždycky, vždycky může, může být špatně. Proto já jsem se s autorilou drama, to znamená se, se, dělama, co má to desítkový Projeto, Emil devítkový, krán a teda a naučil to, že prostě pokud uh, fakt nevíte, tak střílejte hnedka Hnedka co to půjde. Samozřejmě je, ně, je něco jiného, když opravdu uh, máte různý propočty. Třeba máte tank, který máte na čtyři rány, a druhý tank, který máte na ránu nebo na dvě, tak si nabijete klip, dáte třeba dvě do jednoho tanku, zabijete si další tank, nebo. No, to je, to je prostě, potom záleží hrozně moc na situaci. Uh, Každopádně, tady se mi povedlo ještě z té padiny teda něco farmy, mám 4,5 tisíce, no a zbývá ta 44, která má 2 kily, pozor, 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 on má 2 kily. No a teďka se dostáváme k tomu, jak jsem říkal, že ta 44 ještě bude mít tady svoj, svoje, slovo v této bitvě. A, jako mě bylo jasné, že tady čupí, kde jinde by mohl být, takže jsem rovnou mířil sem a bohužel jsem tady to na konci trošku podcenil. Za prvý on je full HP. Což je nepříjemný. Nechal jsem si tady dát ránu. A já jsem ho hrozně podcenil toho hráče, protože já jsem si říkal: tak celou bytu kempí, tak, tak ten nebude absolutně vědět, jako prostě outplaynu. No. Um, bohužel jsem je tady troš, trošku uh, vymstila, tadyhle ta myšlenka, a opět se tu ukázalo, že prostě uh, i takovýhle hráče uh, není radno podceňovat, protože. Jo, teďka já dám ty 44 ránu, on teda myslnul uh, já jsem mezi těmi nabil klip a teďka ho jako nemám na zásobník. Uh, v tuhle tu chvíli já jsem si říkal, tak krása, tak jak to udělám? Dám mu ránu a zajedu, anebo mu dám dvě a zajedu, nebo musku zkusím dát všechny tři a zajedu. No, dal jsem mu jednu a začal jsem zajíždět. A bohužel, já jsem podcenil jeho reload, já jsem podcenil jeho reload a Uh, nestil jsem si jet tak, abych na něj měl depresy. A on je dopnul, Takže ten konec byl bídně, bídně zahraný, protože teď jsem se připravil o 6000 zemič tady tu bitvu. Kdyby jsem ten play na tu 44 vymyslel nějak líp, tak by se tady to nestalo. Ta 44 tady teďka se pokusí ještě něco uhrát, ale já jsem už ten tu bitvu tady lívnu, takže ten konec té bitvy nemám. Takže tohle tam to mě jako mrzelo, to je vždycky takový, ah, tak, jako když fakt prostě prodáte nějakou fakt dobrou bitvu nějakým totálně Pepe tak to se přesně stalo mně. Když to opět pěkná ukázka pro to toho, jak je strašně jako jednoduchý s ním na farmit, velký damage a pozor, nejenom v botmm, nejenom v botmm, i na normální matchmakingu, jo, je prostě prože to šílený, šílený kladivo. A já vám ukazuju ty bitvy z toho botmemu, jenom protože prostě se se to zešlo a mám pro vás tři pěkné bitvy z uh, botnou účtu. Uh, takže 5-4 damage, 1469, base expu, byt krásný zárobek, uh, ta naše husa něco zahrála, ale dokonce tohle to byl legit normální hráč, takže tady ta bitva je validní, <laughs> ale jinak to byla bída, bída a bolest. Uh, do, a dostáváme se do finiše, uh, dostáváme se na oázu a na nejlepší bitvu tady z těch uh, tří, nebo no, z těch, tří, na který uh, koukáte v tomto videjku. Bude to můj damage record s projetem, ale opět, nevím, jestli se, se, to dá úplně brát za validní, protože uh, málo bytem na účtu, ale tohle no, to bude fakt jako, fakt, fakt jako hodně pěkná bitva. Uh, Teď přemýšlím, jestli pro vás bude zajímavá průběhem, ale uh, já se vám pokusím, já se vám pokusím hodně tady komentovat uh, rozhodnutí, které jsem v té bitvě dělal. A protože tady jsem právě, uh, tady ta bitva bude, bude hodně pasivní. Uh, bude trvat dlouho a bude to fakt taková ta bitva, kde prostě to není, že uh, nevím, během prvních dvou minut farmíte hrozně moc damage a, a pak jako nějak ke konci uh, ten zbytek, ale jakože spíš, že to bude tak jako pěkně rozložený do celého toho, do celé té bitvy. Takže začínáme tady klipem do pět čtyřky, dvě rány, dvě rány a potom následující třetí. A teďka jsem se dobil dvě, našel tady Aliena, který jsem nestihl ani dostat pořádně z báze a poslal jsem mu tady další dvě. Takže už mám pět rán, něco přes tisíc damage a teďka si nabím zásobník. Nabím si zásobník a čekám, co se bude dít dál a vidím, že celý enemácký tým je na druhé straně mapy. No a já teďka počkal jsem si na tu třetí ránu, um, abych, abych prostě měl v ránu v tom klipu víc a teďka čekám znova, počkal jsem znova a teďka tady budu snajpit na 360 metrů tady ty heviny. A úplně už vidím, jak jak v těch komentářích se to začne množit, že ha, Vero, ty kempíš s metkem. No, jasně, kempím s metkem. Protože jsem jel, jsem doslova uprostřed mapy a enemy heaviny se, rozjeli, se rozhodli, že budou hrát redline. Jo, odstřeluju, ostřeluju z prostředku mapy heaviny na 360 metrů. Ano, ano. M mám snad jít k ním a umřít? Jako, Možná, pokud to hrajete vy, takhle co mi vždycky vyčítáte, že prostě kempím s metkama, tak to je možná důvod, proč. proč No, to je jedno. Uh, takže já tady uh, velmi jako pasivně uh, využívám to, že mám dobrou pené, že mi spojenci prostě spotí a někam se neženu, bajdu ta, ta věž, tý, uh, ta věž, ta věž, S75 naší tady, štort snuza. Pěkně, no. Uh, vypadá to, vypadá to teďka, že by to jako, nebo takhle, nevypadá to úplně dobře. E, prohráváme na tanky, e, prohráváme na tanky, e, naše sučko, TDčko je tady mezi čtyřma tankama, takže to umře, bohužel co nevidět. E, naštěstí, ten jejich borsik, ta, tady byl taky hodně v přepalu a neuvědomil se, že tady budu já s nabitým zásobníkem, takže jsem e, toho borsiga vyklepal. E, tadyhle teďka jsem se trošku bál, že mi ten Emil dá ránu, bylo mi jasné, že to sučkou umře a teďka opět, vidíte, já si čekám na tu třetí ránu, nabím si Golda, rozstřeluju si tu překážku a uh, třetí ránu si dávám AP, uh, aby, aby byl uh. vyzvědlím. Kdybych tu třetí ránu z toho zásobníku střílel Golda, uh, tak by bylo dost možný, bylo by dost možný, že bych fakt třeba low roll nul a neměl toho Emila teďka na dvě rány. Teďka je velká pravděpodobnost, že uh, i kdybych tříl třeba gold a APčko, tak ho prostě na dvě rány zabiju. Uh, to, byla, to byla taková moje myšlenka, proč jsem riskoval pak to APčko. Uh, teďka jsem to APčko chtěl risknout znova, abych ho pak měl třeba už jenom na gold, bohužel jsem ho bouncenul. že to, to, byla, to, to byla trošku smůlinda. Uh, každopádně tadyhle jsem Tady jsem, já jsem myslel, nebo chtěl jsem si nechat dobít tu druhou ránu, ale těsně, než se mi dobila, tak jsem si všiml. Tak jsem si všiml, že bohužel m -m, mi ten reload nevíde, takže jsem dal ránu do té SM5 o něco dřív. No a teďka v této chvíli je to 2V4, s tím, že naše RHM -ko prostě nic, vůbec nic nedělá. Vůbec nic nedělá. A uh, máme proti sobě Emila, které je na dvě rány, teda S75, která je na tři, a jedničkový Emila, a je zpětku, který z hlavy teďka nevíme, neví, nevíme, kolik mají. A uh, mě teďka vlastně úplně stačí, nebo takhle, já teďka budu využívat toho RhMk. V těchto těch situacích uh, je, když se dostanete do takovéhle late game fáze, máte prostě nějakého spojence, který celou bitvu nedělá nic jako, jako to moje RHM. -ko. A tak ho aspoň využít, aspoň prostě pro něco. Jinak mega toxická, megatoxická. mega toxická. A e, využít ho proto, aby na sebe upoutal pozornost enemáků. Což se mi tady přesně povedlo. Všichni se teďka rozhodli střílet toho Borsiga a dali mi teďka čas se přemístit. A já tím, že teďka vů, s, mě vůbec neřeší, tak já mám několik možností. Buď to můžu ještě takhle trošku obět a je takhle tudy, tudy, tudy a najet takhle ze zad uh, nebo tomu Emilovi, nebo to už krosnou tady rovnou přes trunu a, a najít si prostě, najít si prostě nějaký, nějaký side -shoty. Uh, Spodla se i zpětka, která už je skoro u toho Borsiga, ale já jsem si teďka říkal, že nejefektivnější bude zabít, zabít se prostě zásobník. Takže jsem zabil, za, zabil toho Emila, a teďka se mi povedlo trošku šťastnou ranou zapálit tu IS-5. S tím, že ten borsik dopnul, takže tady nakonec to ještě nějak trošku vyšlo. No a ta SM-5 zabila toho borsik. Ale teďka to už je velmi jednoduchý, protože já jsem celou bitvu držel HP A mám 11 to znamená, on mě má na 3 rány. Každopádně, on to zahrál hrozně špatně, ukázal mi bok a... Uh, to VZ, to, který mě minulou bitvu uh, říkalo motherfucking Progetto a buh co, tak uh, mi tady teďka gratule. Uh, velmi pěkná bitva, skoro mi došly goldy, ale velmi pěkná bitva uh, pasivně zahranýho Prožeta, to je na mě docela atypický. A uh, Možná to je důvod, uh, nebo takhle. Kdybych, teďka když nad tím tak koukám, tak možná kdybych hrál pořád takhle pasivně a opatrně, tak bych měl ještě lepší bitvy protože tím, že hrajou agresivně, tak umírám. Každopádně, uh, pasivně agresivní, proč je to uh, 5868 damage, 4 kily a myslím si, že v opadu pěkný, pěkný, pěkný carry. Uh, opět, jo, byl to botmem, ale Silný stránky toho tanku neovlivňuje botmem, ale to je prostě fakt. A uh, tady v těchto těch třech bitvách jsem vám, myslím, docela hodně pěkně demonstroval gameplay a nějaký přenejšlení uh, s, tím, s tím, zásobníkem, který můžete aplikovat. Uh, Byl to na MK High Caliber Camper Hajzlovka 5900 damage bez mála, 17 base a velmi pěkný zárobek, protože prostě proč to zarává fakt pěkně. Uh, takže tak, tohleto tohle by bylo teda všechno z tohle replay a já opravdu doufám, že jste si uh, něco z něho odnesli a určitě mi pak napište do komentářů, jestli vám tady tohle videjko a ty moje keci, který jsem tady k tomu měl, nějakým způsobem pomohly. Uh, je to. Určitě to chce trošičku tréninku, trošku zkušeností, naučit se dobře využívat ten mechanismus toho nabíjení, ale v momentě, kdy se to naučíte, tak, uh, pro vás každý tank s, autory s auto bude neskutečný kladivo. To stejný platí o desítkovém projektu, to stejný platí o, o švédských hevinách, to stejný platí No jako moc tanku s autory loader, ve hře není, takže u tohohle bych uh, to zakončil. Pokud se vám teda videjko líbilo, budu moc rád, když hodíte palec nahoru, uh, napište mi nějaký komentář o tanku, o bitvách, cokoliv. Uh, čekněte popis, uh, dejte lajčík, zvoneček, subík, klasicky, ať vám prostě neví, neunikne žádný další videjko. No a já moc krát děkuji, že jste dokoukali tady to skoro půl hodinový videjko, uh, napište pokud jste to dali celý, jestli jste to dali celý a vám mi nic jiného, než vám poděkovat a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a ahoj.